šance. No, naposledy to bylo o tři tanky. Bude brát moje město, jo? Pojďme rozehrát zase tyto. 1907 s Vaškem, hrajte toto. Hej, oni budou, on bude někdo najíždět semka, jo? 100%. Nebr. Spot, hej, pojď spod zelený asi. Nechám na tobě, mám nějaký freestyle, jo? Hlavně tady bacha, oni si tady berou úplně neskutečné pozice, jo? Tak buďte na to ready, prostě. Ty jejich kůhly tam, to je úplně neskutečné. Jo, jo, mají to najít, jak se mě, no. Zrovna na tom Ensku, kámo, to je zrovna jediná mapa, který jsem je potkat nechtěl. Pojď zelenou. Na. Město, oni hrajou, město. 97. Fuck, opatrně, guys. Trader. Buzi. Hej, to karo, musíš teda s tím Abram. Hej, já pojedu pomoc, já pojedu pomoc. Tam. Jamky, ty neujedeš, co? Nebo ujedeš? Ne. To karo je nepřesně zajistit. Tak já jsem s ním vyjebal. Hey, Mark, minus nálad na mě. Marty potočí ženou. Co? Nálad vyhozené, jo? Okej. To píč, nespotlou CS. Je on tam je sám, nějaký spotního, rozjebem ho. Ano. Oni pušou jedničku. Jo. Generál potřebuje, aby si mu rovnou plesil. Marty, dej mi jednu ránu a pak to backni klidně, jo? Marty, backuj to. Karo ušlo. Jo, Marty, backuj to. To je ten ženovat. Jo. Jo, amosovat. Já ti tady můžu dát haldowny maximálně. Musíme to karo, nějaký to karo. Pomůže mi ty někdo? Jo. Matrek, nějaký matrek. Rozbe to karo. Zajepom, dám ho, dám ho. 5k HP. 5k HP vede. Pojď. Kamo, prosím, já se chci vysmát monstriovi, prosím. Guys. To metko. Dám šut, nice. Po 6000 HP, Pašek, no. Tam, dám mu jednu winner. Nice. Nie. Já jsem myslel, že tam pro ně jede. To je ještě dobré, ho zajebím. Nice. Easy Piotr. Nie. Mňamky, ty vole, jsi se zlámal. Dobré, nechajte mi ho, hej. Ten je můj, dobré. Nice, ty koko, a teď posílám já skurvenýho smajlíka, ty vole. Do piče. Kámo, ten Ever, to je sračka skurvená. Hej, a jako loupáci jsou tak dobrý. Cože, Andre? Budete hrát Clan Rivals, tak Clan? To by byl dobrý. To by byl dobrý. No tady na našich už teď hrajou lidi z Perlu, víš? Potahal, tak jsme to vyhráli, jdu poslat smajlíka, no, čus. To je jako když na mě hodili nálet a jako za nul. Ej, kámo mi napsal, stop camping, dude. Jo. Aha. Kecej. Dvakrát po sobě, jo, Peter. Hej, pojďme to zahrát úplně same a pomerovnou dvě 907, pojďme zahrát zelenou. Kdo tam je nejblí? Jo, nikdo. Ej, 1907, pojď hrát někam sem a já pojedu sem na začátku, jo, kdyby byl nějaký půj zelený. A proč nechceš hrát si ty, když máme víc heaven? Otázka padla, halo. Ticho. Nechceš tank sem, jestli nepojedou, vole, tohle? Jo, můžeš určitě, jo, zase to je jenom pozice, prostě rozhrám to postupně. A beru ten mid s tím chiefem. Yes. Já si nepovedal, ale dáko jsem to vycítil, kde mám asi jíst. Chtěl jsem, čo už? Hej, s tím čiš, pojď hrát semka a tady si zalez. Na toto. Šimra, jebal jedno. A spod, je tu Eber v predzadě. Jo, je tam, no, je tam.
A jenom jeden chlap, jo, semka. Tady, jak si musíte jako naklonit. A já myslím, že pojedu sem víc za to. Na mě klikl. Karama je tady. Vypadni si čifa, vypadni si čifa, teď je rozbrdaj. No, tak... Hej, no, oni se vezmou si ty za free. Ne, či stále světím, abo ne. Teda počuji, že teďka nemůžem pušovat tu zelenou, no. Můžeme tak pomáhat. Tak můžeme repušnout city, můžeme repušnout city možná. I asi jo, no, asi bude muset jako. No, jak musíme, co pojď. Jo. Pojď, nechte, máme tady cross, máme, nechte tam jít, chlapi. Rozhrajeme si zelenou, já. Aha. Na mě nálepí. Pojďte zabít Piotra, pojďte zabít Piotra. Tam se zku. No, dopnu. Nice. To můžeš potejkovat? Tady svatě můžeš instantně potejkovat a musíte zabít kecaje. Přijde dopředu, taky musíš jest trixy. Nice. Netejkni. Já pojďme pomoct Nevrem. Jdem. Svatě až vystří, tak si řekneš a jest trix půjde. Vystřelil. Vole, Ebr. Ty píšo, skurvený dělo tady ten, na tom tam, tady tom tanku. Pojďte. Okay. Já hůra miner, dobré. Tam jedou. Jo. HPčka jsou hodně dobrý. Po 4 kádu, jo. Po 5. Jamky zabiješ ho? Jo. Mám hatch in the no. Jaj. Ajaj, další prohra. Máš ho nebo ne? Nice. Oni se teď musí strašně hádat, jo. Já podle mě jdu z friendlistu, no, teďka. Piču, zvěvaný jsem jí. To kempíš, ale... Ruka trošku roztřesla, no. Hej, ale proč kempíme, jako, co dělat? Hej, kokotlák, kurvený. Camping noobs. Jak oni to pořád tryhardy, jo, ne? Těžko, že nehráli za INVIL, no, to bylo tak kill elo za ty dvě bitvy. Ty krávu. Kámo, no. Pokud by to vyšlo nahoru. Ej, Vidr nakonec tam ten chief na A1 hodil, ne? Další. Nice. Jo, jako jste byl dobré. Nice. Tak jsem asi lhal, no, že to je top tým v EU, no. Tak jsem kecal. Já nevím, no, ten Piotr v CS-ku sám mezi těma vlakama tam. Ne, jako oni jsou velmi rádi, jako velmi rádi. Máme, napíču se to, vole. Co jenom výmluvy s tím se to... Juzek to musel rozkopat, tyve, zase nálet za půl. A streamuje někdo od nich, nebo ne? Tam Piotr nes...